Hello my friends, a vidíte u dalšího videa a dnes to bude velice, ale převelice speciální video, jelikož dnes je 15. května roku 2016 a to znamená jenom jedno jediné a to, že oslavujeme 5. výročí nahrání mého prvního videa na tento kanál. Ano, přesně před 5 lety v 11 hodin a 57 minut ráno, ještě stále ráno, protože to pořád dopoledne, ještě 3 minuty to bylo dopoledne, jsem nahrál Czech Let's Play Angry Birds Part 1, což je velice špatné video, ale na to teď vůbec nezáleží. Záleží na tom, že to video prostě je a bylo první. Ono celkově moje první videa byla opravdu velice kvalitní a když se na ně podívám, tak si uvědomím, jak daleko jsem dospěl. Neříkám, že mám videa jsou absolutně úžasná, fenomenální, protože nejsou, nemají žádné super efekty, speciálně ty výbuchy, střihy a podobné věci. Ale také to prostě už se mnou je. A rozhodně jsem nečekal, že u natáčení videí vydržím 5 let a že po 5 letech budu stát zde a budu mluvit k vám všem, kteří mě sledujete, což jsem v té chvíli očekával, že bude tak 10 lidí. Což jsem se teda možná malinko seknul, ale prostě nikdy předpovědi nevychází. Ale samozřejmě jsem to nedělal jen tak bezdůvodně, dělal jsem to jenom z jednoho jediného důvodu. A tím důvodem jste právě vy. Vy všichni, kteří sledujete jak toto video, tak všechna má ostatní videa. I když nezvíte všechna má ostatní videa, i jste viděli jenom jedno mé ostatní video, mě to je úplně jedno. Podstatné je, že jste něco z mé tvorby viděli. A to je právě to, co mě motivuje k tomu dělat další videa a to je přesně ten důvod, proč jsem nikdy neměl v plánu s natáčením přestat. Někteří youtubeři říkají, že měli krizové chvíle, kdy chtěli přestat. Mně se nic takového nikdy nestalo. Nikdy jsem si ani nedokázal jako pomyslet, že bych najednou prostě nenatáčel. YouTube se prostě stal součástí mého života tak důležitou součástí mého života, že bych, neříkám, že bych bez ní nedokázal existovat, asi bych bez ní dokázal existovat, ale prostě už by to nebylo ono. A předpokládám, že kdyby YouTube přestal existovat, což se teda asi nestane, ale kdyby se to nějakým způsobem záhadným stalo, tak první věc, co bych asi udělal, je to, že bych našel jinou stránku a tam bych nahrával dál, protože já už si prostě nedokážu představit, že bych nenahrával videa. Jelikož ten pocit, když nahrajete video a lidi se začnou dívat a začnou tam přívat like, a začnou vám přívat komentáře, vy si ty komentáře čtete, je prostě tak neskutečně krásný, že se to nedá popsat. Jako ti, kteří nenatáčí, tak asi nevíte jako absolutně o čem mluvím, ale věřte tomu, že to je opravdu něco tak úžasného, že říkám, se nedá popsat. Některé věci se nedají popsat, jako třeba barvy, nemůžete popsat, jak vypadá modrá. Modrá je prostě modrá, nemůžete ji popsat. Tohle je něco na ten způsob. A dalo by se říct, že rok 2016 je pro mě takovým rokem změn. Změnil jsem svoje logo, to je taková nejvýraznější změna a je to změna, kterou jsem velice spokojený. Od té doby, co mám nové, tak už jsem ani nedokázal pomyslet na to staré. Tudíž myslím, že to byla velice úspěšná akce. A další důležitá akce se uskuteční za přibližně týden plus minus. A tou akcí je spuštění mého oficiálního pořádného druhého kanálu. Ještě bude teda hlavní oznámení a řekl jsem si, že teď už to zmíním tady, když už teda tady máme takovou tu speciální událost. Jako teoreticky to bude spuštění takového staronového druhého kanálu. Jelikož můj knižní kanál, který jsem teď nepoužíval extrémně dlouhou dobu, se změní právě na můj druhý kanál, takže teoreticky ten kanál už je. Ale teď to bude něco úplně jiného. Asi se ptáte, co na tom druhém kanálu bude. Bude tam téměř všechno, co se netýká herních videí. Zůstanou tam i knižní videa, tam zůstanou, teda respektive zase je budu dělat, protože teď jsem je dlouho nedělal, ale budou tam, ale jenom se k ním přidá spousta nových věcí. Možná si pamatujete, že před několika měsíci jsem udělal pár videí, dělal jsem dubbing, dělal jsem kreslení a možná ještě něco, jestli nejsem úplně přesně jistý, co. A ta videa jsem nahrál na tento hlavní kanál, ale těch videí jsem dělal nějak moc, teda aspoň na mé poměry. Protože mi přišlo, že jsem postupně občas dělal videí takovýchto víc než mých herních videí a to jsem zrovna nechtěl. Protože chci, aby tenhle ten kanál zůstal vyloženě herním kanálem a to se prostě v té době tak nějak nedělo. Tak jsem se rozhodl, že prostě udělám kanál druhý a teď jsem se k tomu konečně dopracoval. Takže ke knižním videí tam přibude právě různé speciální kreslení, bude tam možná i nějaké úchvatné zpívání a podobné věci. Prostě tam bude všechno, co se sem nehodí. Kromě mých top 5 věcí, ty tady zůstanou, ty tady budou nadále. A nějak se většina věcí přesune tam. Především se strašně těším, až se tam přesunou dubbingy, protože už dlouho mě nebavilo nic víc než dubování. Před nějakou dobou jsem na moji facebookovou stránku dal preview prvního dubbingu, který se objeví na tomto kanále. Je to dubbing z takové věci, kterou jsem byl tak malinko v posledním měsíci a něco. A kromě toho, že se můžete podívat na to preview na mé facebookové stránce,
tak vám nyní ukážu pár dalších věcí, které přijdou. Je vím, koho je to auto, musíme odsud pryč. Třesk, plesk, namydlenej blesk, nazdar, kamarád, tě vidím. Plus teda ještě jedna, ale tu nechci tady ukázat, protože je to spoiler a rozhodně nechci ukázat spoilery v takovémto videu. A když jsem tak mluvil o těch komentářích, jak si je rád čtu, tak si půjdeme nějaké přečíst, ne? Máme tady velice krásný komentář z mého videa, nejlepší grafika vůbec, což je video, které mě absolutně neuvěřitelně dostalo. Nevím, musím mluvit slovensky, to bude velice špatné, to dopadne hodně špatně, takže to radši budu překládat, protože pak to nebude znít tak blbě. Nevím, jestli se díváš na anime, ale v jednom anime, které se jmenuje Sword Art, Sword, nebo tam D na konci, no to je jedno, Art Online, si hráči té hry nasadí helmu a přesunou se do virtuální reality, něco jako Matrix. Chtěl bych sem začít hrát MMO ve virtuální realitě, já ne, protože by se z toho stal Matrix a to rozhodně není vůbec nic dobrého, kdyby se všichni žili ve virtuální realitě pouze. Ale na anime se nekoukám. Nikdy mě žádné anime vyloženě nezaujalo, kromě výtvorů ze studia Ghibli. Nevím, jak se to přezdíšte, tady jednou si Ghibli, všichni víme, o čem mluvíme, možná ne, to je úplně jedno. Ale nejsem si úplně jistý, že jestli bych chtěl zažít hrát MMO ve virtuální realitě, protože ano, pak bychom všichni byli úplně ve virtuální realitě a celá civilizace by skolabovala. A pak by se z toho mohl stát apokalyptický film v reálném životě. A to by mohlo být zajímavé. Ale jinak ne. Chtěl jsem dělat palec nahoru, ale jich tam zrovna 42. To nemůžu zkazit, tak jindy. Tebe mám rád, protože máš rád 100% projece po galaxii, takže dělám rád automaticky. Michaelo Vrážilová. Z mého videa na Forzu 6. Bezva je vidět, že máš závodní hry v krvi. To bych zrovna neřekl, protože za prvé závodní hry téměř nehraju. A za druhé nejsem nějaký super expert. Především jsem velice rád agresivní v závodních hrách, protože spousta závodních her to nějak významně nepenalizuje. A když něco není penalizováno, tak je to dovoleno. A když něco dovoleno, tak toho můžete využít, že to je dohody dovoleno a já toho samozřejmě využiju. Z Raptory konference plus série pro Raptory. Chystám, mám v hlavě vyloženě tak nějaký tak trochu příběh, což bude asi další video z Facebooku, kde už bude, kde to bude trochu zajímavější, bude to vyložený ucelený příběh tak trochu. A jo, myslím, že to bude velice zajímavé, takže jako série pro Raptory teoreticky potenciálně bude. Tam je úplně vidět, jak moc tě to baví. Ano, Facebook mě neskutečně baví, protože je to takový dubbing v reálném čase, jak jsem říkal, dubbing mě teď absolutně neuvěřitelně začal bavit. Dubbal jsem některé věci, které jsem prostě ani nechtěl zveřejňovat, ale prostě jsem se rozhodl, že tohle to by mě, že to bych si mohl zkusit, tohle to zkusíme nadubovat, tam to zkusíme nadubovat a jo. Našel jsem něco, co mě opět neuvěřitelně baví, takže jsem velice rád. Dal jsem like, že jo? Nevím. Nevím, jak mám poznat, že si dal like, že tam je kolik, 170 nebo kolik, 174. Nevím, jestli si dal like, ale asi ano, protože bych tam byl určitě mnohem méně. Jsem velice rád, že chcete mít Raptory doma, myslím, že to bude určitě velice pozitivní pro sdružení, pro soužití Raptorů s lidmi. Tak nějak jsem to pojmenoval, už ani jak jsem to pojmenoval, protože Facebook je absolutně improvizace, to prostě zapnu, vedu nějakou postavu a prostě něco s tím udělám. Předem vůbec nevím, co s tím udělám, takže už ani nevím, jak jsem to pořádně pojmenoval. Ale jsem velice rád a určitě vyřídím vaše vzkazy. Wolf Luxis 030 Hala. Mě tam strašně předečně zavěl Hala. Proč je za tím nickem Hala? Bylo Wolf Luxis 030 už zabrané, což by bylo přišlo nepravděpodobné, protože to je takové náhodné jméno, nebo tam je nějaký metaforický význam, je to nějaký tvůj symbol, narodil ses v hale, chodíš do haly, něco. Tento divák se záhadnou halou na konci se ptá, jestli jsem frik, což je zvláštní výraz, to se používá v češtině, nemám tušení, absolutně nemám tušení, já jsem prej teda, to vidím, to nemusí být nějak výrazně zdůrazňováno. Co tím chci říct? Chci tím říct to, že mě absolutně vůbec nezajímá tenhle ten fandom, to nemá vůbec, to nemá český ekvivalent, ne tohle slovo, další slovo, které musím přečít do českého slovníku nějak. Ale líbí se mi to je tak debilní slovo, ale líbí se mi samotná antropomorfní zvířata, což je podle mě především ovlivněno tím, že jsem vyrůstal na Disneyho filmech, protože prakticky téměř v úplně každém Disneyho filmu nějaké takové zvíře je. Odmítám to slovo říkat znova, protože já to slovo prostě nedokážu pořádně vyslovit. Tohle je z mých dubbingů, jak říkám, jeden z věcí, kterou jsem absolutně začal milovat. Úžasný dubbing, vtipný úterý, za 20 sekund jsem se nasmál hodně, tak dlouho jsem se ještě nezasmál, nečekal jsem, že bys udělal dubbing a už vůbec ne tak dobrý, což prostě nepřijde. Děkuji hrozně moc, teď jsem to zavřel, proč jsem to zavřel, že jsem ještě nepřišel ani ten nick. Šimon Albrecht, děkuji ti velice mnohokrát. Dobrý dubbing, lední se dubuje strašně jednoduše, protože tam nemusíte vůbec nic hrát, tam prostě stačí mluvit co nejvíce monotónně dokážete. A prostě to bude dokonalé. Ale to, co přijde právě na druhý kanál, tak to už bylo pro mě mnohem obtížnější, protože tam už se vyloženě hraje, občas docela dost.
a já jsem přesně nějak nevěděl, jak moc mi to půjde, protože jsem nikdy předtím nic nehrál, nikde jsem nic nehrál, v ničem jsem nehrál. Takže to pro mě bylo velice zajímavé, ale jak říkám, začalo mi to velmi bavit. A já myslím, že to už by pro toto video stačilo ještě jednou. Děkuji za vaši podporu. 5 let tady jsme, doufám, že tady mám dalších 5 let. Prozatím bych se sami rozloučil, doufám, že tady se mnou zůstanete, co nejdále dokážete i po další dobu nějakou, kdo ví jakou, je to úplně jedno jakou. A já bych se sami rozloučil slovy hej panet a uvidíme se u mého dalšího gameplay nebo jakéhokoliv jiného videa zatím.